Velký boom mají internetové blogy už za sebou. Doba pokročila. Lépe řečeno doklusala do dalších sociálních forem. Přes přátelé přátel, jak už to na Facebooku bývá, jsem potkala blogerku, která dovedla své virtuální dílko na vyšší level. Vydala je knižně. Vím, v dnešní době nic neobvyklého. Upřímně, nemám čas číst blogy online na to štištěné. Ovšem název začíná to nudlemi a končí to kudlou v břiše mi přišel tak blízký, že jsem si knihu v knihovně i hned půjčila. Ačkoliv je autorka o něco starší, přesto jsem v jejich vzpomínkách nacházela vlastní. Snaha zakrýt správně vedenými proužky svou plnoštíhlost, zhánění kabátu XL, naprostá nechuť ke všemu, co zavání pohybem, trampoty s moderní elektronikou, Veselé kousky se psi Bertíkem či Maxem, nákupy v NDR. Jen ty nudle jsme s babičkou nekrájeli ručně. To jen prababička. My jsme na to měli kráječ z JZD Rozvoj Dubicko. Slavným předchůdcem Nadi Dubcové je Ostravak Ostravsky. Pod tímto pseudonymem publikoval od roku 2004 ostravský bloger na bloguje.cz texty psané fonetickým přepisem ostravského dialektu. Knihy spatřily světlo světa v roce 2007 a ve filmovém zpracování deníku můžete dnes v roli Ostravaka vidět skvělého partičkáře Igora Chmelu. Současnou hvězdou blogosféry je Marie Doležalová. Její blog Kafe a cigárko získal v roce 2015 ocenění Magnesia litera blog roku, což napomohlo úspěchu stejnojmené knize.